Pro obec Kobylí je druhý adventní víkend ve znamení zpívání pod věží. Zpívají nejen děti, ale také dospělí, aby oslavili předvánoční čas a navodili atmosféru přicházejících Vánoc. Koná se tady tradiční zpívání pod věží, které se koná tady v prostorách Kobylského kostela vlastně pod kostelovou věží. Jsme vlastně u fary, u kostela a nedávno se to otvíralo nové komunitní centrum, které dneska bylo plně využito pro tyto účely. Jsou tam záchody, je tam zázemí, je tam kavárna, je to nachystané na to, aby se tady všichni cítili dobře. Jaký jste na dnešek nachystali program? Vystoupí nám děti ze základní školy, z mateřské školy, vystoupí žesťový soubor, mužáci z pěvecký sbor Jají Borovičkové a zakončí to přípitek starosty s otcem Tomášem. Co všechno kromě toho programu tady mohou návštěvníci ještě zažít? Návštěvníci si můžou prohlídnout tady stánky, kde jsou nějaké takové drobné dárečky. Máme tu i Lékaře bez hranic, takže můžou přispět na dobrou věc. Diakonie Klobouky tu má svůj stánek a jinak jsou to takové malé řemeslné výrobky. Měli jste nějaké kritéria pro výběr stánkařů, anebo opravdu se mohl přihlásit, kdo chtěl? Upřednostňovali jsme místní a lidi, kteří sem chodí tradičně. Samozřejmě, jak už je to tak v Kobylí zvykem, i místní akční spolky se zapojily, aby se mohli pochlubit svými pochutinami. Připravili jsme guláš zvěřinový ze srnčí a dančí zvěřiny, plus teda nějaký přílohy, a tak jak každý rok na této akci. A je to z místního revíru? Je to z místního revíru, máme tady dost. Zatím. Co jste za rybářský spolek dneska připravili? Za rybářský spolek jsme dneska připravili rybí polévku. A máme tady udělané ještě punč, nealko a alko. A my plynule tady přejdeme k zahrádkářům. A já se zrovna zeptám, co dobrého připravili zahrádkáři. Zahrádkáři jako vždy připravili pouze červené svařené víno, které rozdáváme zdarma. Děkuju. Museli jsme techniku vyměnit za ruční techniku. Co jste dneska tady připravili, jaké speciální zákusky? No, zákusky to jsou naše tradiční trdelníky a máme tady vánoční cukroví jako v košičku. No a potom máme ještě podvěžáček, to je taky tradiční a je to nápoj ta jako nealko a nebo teda jako ještě s punčem, takže alkoholický. Je to ovoce a punč. A je to moc dobrý. Dudli, dudli, cin, cin, didli, do, odeseme plné kapce, jo. Srdce zvedu, však jsme došli k vám na koledu. Také farnice z komunitního centra nachystaly spoustu dobrot. Na dveřích jsme viděli farní dobroty, tak jaké farní dobroty tady dneska nabízíte? Tak nabízíme tady kynuté trubičky se sněhem, věnečky splněné krémem, medovníčky, makronky, čokoládové řezy, ořechové šneky a to bude asi tak všechno. A já se zrovna zeptám, kdo to všechno vyráběl, kdo to všechno pekl? Pekly to naše pracovité farnice, které se složily a které se prostě domluvily a napekly tady na tuto akci takové dobroty. Kromě rekonstrukce komunitního centra u věže byla pod věží zrekonstruovaná také další památka, aby ve slavnostní den druhého adventu a zpívání pod věží bylo vše, jak má. My tady máme pana místostarostu a jsme tady teď momentálně u nově zrekonstruovaného křížku, který se zrekonstruoval v letošním roce, ale my bychom se chtěli, pane místostarosto, zeptat, co znamená adventní čas pro občany obce Kobylí? Tak pro občany obce Kobylí adventní čas hlavně znamená toto zpívání pod věží, na které se právě nacházíme, kdy jednou za rok se spolky, občané, různé organizace
postaví stánky, prodávají v rámci jarmarku předvánočního své produkty, popřípadě své jídlo a výtvory. A připomínáme si tady, nebo chystáme se na ten čas vánoční. Tak hlavně bych přál všem občanům, aby se celosvětová situace uklidnila, aby jsme přes ty vánoční svátky si užili tého klidu a pohody. No a do nového roku hlavně hodně zdraví a hodně úspěchů a ať se nám daří aspoň tak, jak se nám dařilo v roce letošním.